Jděte pro nás. Ty čo? To je hrozný, jo. Já jsem měl blbý režim zapojen, to tak nestoupal. Tak s tím A pojď všichni- průlet teďka, pojď průlet. Když to natáčíme. No nevím. Na to se vyse. Pak průlet. Pojď, dělej. Já ho chcete. Na nás. Ten byl trapnej. Proč ty tady vůbec seš, vole? Ty už plachtař seš, se tak dívám.